Nazdar lidi, vítám vás u novýho dílu Let's Play Minecraft Boxu. Teď nám to tady trošičku začíná západem sluníčka z díry, kterou jsem tady vykopal a kde plánuju udělat skladiště. Takže já se na to ještě vyspím, ale nezapomeňte vždycky jakoukoliv díru zastavit, jinak se vám tam dostanou monstra. Jak vidíte, moc životu nemám, byl jsem trošku na tuhře, dostal jsem 3 šunky, 2 peří, pokud vím ještě. Byla jen krátká tůra, protože jsem viděl pár prasat. Potom jsem si udělal tady schody nějaký, abych nám tady dokončil dole. Všechny světla jsem zvýšil o jedno, protože jsem si tehda neuvědomil, že je to vlastně dost blbě. Protože s těma schodama jsem to měl u nohou. Ty koleje budou vlastně jenom na jedné straně. Bude se s nima jezdit nahoru i dolů. Protože jak mi později došlo, i jak napsal někdo z vás do komentářů, je mi líto, nepamatuju si jméno, ale moc díky. Tak by to bylo vlastně úplně zbytečný mít 2 dráhy, akorát by to bylo sebralo víc železa. Si připravím meč a teď se teda vyspím. Jinak k minulýmu dílu, jak vidíte, tak texture pack jsem si nechal. Bylo tam pár lidí, kterým se to nelíbilo, bylo tam pár lidí, kterým se to výrazně nelíbilo, ale pokud vás tenhle let's play vážně zaujal, tak myslím, že to přežijete. Já jsem stejně takovej, že ten texture pack možná zase každou chvíli změním, ale momentálně se mi líbí fakt, že hodně. Bylo vás tam taky dost, kterým se ten čepek líbil. A za to jsem rád, za podporu, doufám, že jsem nespálnil žádný creeper. To nevím, jestli jsem dělal na konci minulého dílu nebo až potom. No, v každém případě tady jsem dokončil. Nebo nedokončil, ale zlepšil přístup. Tady se to muset pak celý nějak vymyslet. Důhlitovce. Takže ten čepek si nechávám. Mně se líbí, já myslím, že bez něj to přežijete. Teda s ním. Jsem mluvil sám proti sobě. A jak jsem říkal v minulém díle, že budu přidávat hudbu z Minecraftu, já jsem ji tam dal, ale místo toho, aby ta hudba byla nahlas jako vždycky, tak byla momentálně úplně potichu a sám, když jsem si to pouštěl, tak jsem slyšel. Ne, neslyšel vlastně spíš, abych to řekl správně. A ještě teda tenhle zvuk se mi nelíbil, nevím co to bylo, ale co tam děláš? No, v pravém horním, ne, pravém dolním, jo, pravém dolním rohu se objevil takový praštěný logo. Já vím, co to je. Je to vlastně, říkají tomu, no teď jsem to zapomněl sám sebou, ale říkají tomu Walmart, nevím, něco takového prostě. A můžete si tam dát vlastní logo. Já jsem si to tak jako zkoušel, že by to mohlo být dobrý, ale nakonec jsem se na to vyprt a zapomněl jsem to odškrtnout. Takže to tam zůstalo a nechtělo se mi to produkovat znovu. Takže já si teď udělám dřevo. Nevím, jestli jsem to už říkal, ale chtěl jsem to tady přistavit. Chtěl jsem tady přistavit sklad. Respektive nechtěl, já pořád chci. A taky to tak udělám. Pro pozdější díly plánuju ještě určitě nějakou farmu. No a pak se bude muset docela dost zaměřit na různý minování, já to budu asi nejspíš hodně skipovat to minování, protože tam už pak je to stereotypní a budu hledat diamanty, aby jsme pak mohli vytěžit obsidian a začneme si nějakou přežívací tu adventuru v Netheru. Prostě se budu snažit přežít co nejdýl. Jsem si plánoval už delší dobu. A jak vidíte, tak timelapse jsem dneska nepoužil, protože neměl až tak velký ohlas.
Přeci jenom to může být nuda, že jo? A asi i bude nuda. Jen tak jako koukat, jak tam nějaký magor běhá a hraje tam nějaká debilní hudba na pozadí. Jsem si pak uvědomil, že mě by to samotného asi taky nebavilo. Takže já budu radši takhle kecat. Sice budou asi trapný chvilky tichá, ale co se dá dělat. Jinak, já teď, mě dělá strašný problémy soustředit se na stavění a u toho něco povídat. Zkuste si to třeba schválně sami jen tak, jako v singleplayeru, nebo klidně v multiáku, když něco stavíte. Jen tak si prostě začít povídat něco a zkuste u toho stavět. Uvidíte, že ono to je fakt těžký. I když já mám docela teda zkušenosti, co jsem hrál. Já občas tak jako hrávám s bratránkem, hráváme po netu. A to teda kecáme, dívej. Jak bratránek fakt ani neví, co to furt melu. A tohle nemusí být asi tak vysoký. A teď jsem chtěl ještě něco říct. Ale už zase nevím co. No to je taky bezva. Ano. A strašně vám děkuju. Společně zauzem house o tom mele pořád. Ten se v tom jednoznačně vyžívá. Strašně vám děkuju za 1000 odběratelů. Protože já jsem... Nikdy jsem nedoufal, že se mi podaří mít nějakou stovku. To se mi podařilo už dokonce na mém osobním kanálu. A tady na Minecraft Boxu se nám podařilo 1000, což je neuvěřitelný. Když si to vezmete, tak Minecraft Box je, co já vím, 2 měsíce tenhle nový kanál. Nejspíš jo. A za tu dobu už máme 1000 odběratelů. Vemte si jiný let's playery. Ty kolikrát 1000 ani nemají a hrajou to. Bůh ví ještě jak díl. Každý naše video má vždycky během, nevím, dejme tomu 3 dnů přes 1000 zhlédnutí. To je fakt bomba. Já vám za to strašně děkuju. A jak vy už víte z houseových videí, tak on plánuje sraz s Božkem. Ale ode mě jste neslyšeli ani hlásku o ničem, že bych plánoval něco. Já vás o tom informuju, vlastně v tomhle videu, ať je aspoň co povídat. Takže, já bych připravil, nebo nepřipravil, ale nejspíš někde seženu, pokud znáte Yogcast, tak oni udělali mapu, mapu golfu a... Pokud máte koupený Minecraft, tak napište do komentářů. Napište, co já vím, třeba mám Minecraft a chci si zahrát. Chci si s tebou zahrát a hráli bychom právě tuhle mapu. A založil bychom na serveru, který bych táhnul na vlastním kompu. Ono by se to asi trošičku lagovalo, ale já myslím, že by se to dalo rozhodně... Ne, do prčic, teď jsem udělal ty truhly. Že by se to dalo přežít. A... Takže pokud si se mnou chcete zahrát, já možná nejspíš přemluvím i House, aby přišel za náma. A pokud si s náma chcete zahrát golf v Minecraftovém provedení, opravdu je to minigolf, tak napište do a máte koupený Minecraft, to je jediná podmínka, protože jinak se na ten server ani nepřihlásíte a já bych s váma jenom ztrácel čas s řešením nějakého blbýho problému a dopadl bych jako house. Že bych vám potom nadával za takový karaviny. Takže pokud máte koupený Minecraft a chcete si s náma zahrát, napište do komentů a já nakonec vyberu, dejme tomu, stanovíme třeba 5 lidí, a s těma 5 lidma si zahrajeme právě ten golf, budeme to nahrávat a nakonec to nahrajeme na YouTubeko. Budeme si nejspíš přitom volat přes Skype, takže dostanete i ksakru teď mě cvaká,
když mluvím. Co to je? No, to je jedno. To si nejspíš neuslyšíte, ale je to fakt divný. Asi mám žízeň. No, teď nevím, co jsem to povídal, do prčic. No, prostě vybereme 5 lidí, kteří si s náma zahrajou. Teď se to teda epicky kouslo. A pak se to nahraje, dostanete na nás kontakty na Skype. A budeme si moct s ním popovídat. Úplně nejlepší by bylo, kdybyste do toho komentáře dali odkaz třeba na nějaký vaše video, pokud máte. Chtělo by to, abyste se uměli slušně vyjadřovat, abyste nám tam během natáčení nezačali nadávat. Až moc prostě, a samozřejmě taky občas řeknu do pytele nebo něco takového, že jo. To už je součást českého jazyka v dnešní době, ale zase nesmíte to přehánět. A já myslím, že to by mohlo být dobrý. Snad jsem na nic nezapomněl. Samozřejmě pokud třeba hráčkujete nebo něco jiného, tak to je úplně v pohodě, to se nic neděje. My vás za to nebudeme nějak soudit. To si klidně hráčkujte. To nám je docela jedno, o to vůbec nejde. Stejně vy za to nemůžete, že jo. Tak já už mám teda hotový sklad. A to bude pro dnešní epizodu všechno. Já jsem vám vlastně chtěl jenom ukázat tady ten stavbu mýho skladu a takhle vás trošičku informovat o novým dění. Teď asi slyšíte bordel, protože jsem si poposedával. No. A tak já teď přenosím všechny možné věci, sem dám vždycky takhle sign, co je v jedné truhle, co je v druhé truhle, asi si udělám něco jako minovací truhla, tam budou cobblestony, různý orečka, diamanty, pokud někdy nějaký najdu a tak dále. Třeba tady bude takový dřevo, obilí, rýdy, všechno možný. A prostě potom věci z farmy. Tady může být třeba nějaký bordel, mob dropy. A tady něco, co vy myslím, co já když se tady kouknu, třeba jídlo. Speciální truhla na jídlo. A takhle si to prostě rozdělím. Časem to budu muset samozřejmě zvětšit. Ale takhle mi to zatím stačí. Ono je to taky dělat truhly je hodně náročný na dřevo. Já doufám, že to cvakání nebude slyšet ve videu, protože mě to docela dost otravuje. Jestli to tam bude slyšet. Teď to prasklo. Teď. Vždycky, když tak jako domluvím. Au, nebo v průměru. Ale už je takový zvuk, to jste ještě neslyšeli. No, to je jedno. Já to tady nebudu řešit. A když tak se toho pokusím nějak zbavit. Takže to je všechno pro tohle informační video. Pište do komentářů, jestli si s náma chcete zahrát. To, pokud tam dáte odkaz na nějaký to vaše video. Stačí, když to bude, já nevím, minuta, když budete mluvit něco, nějaký povídání, nebo můžete klidně, pokud jste let's playeri, to bude úplně úžasný. Ale to video je to jenom jako bonus. Když tak bychom si asi zavolali přes Skype a já bych vám řekl, jestli to teda půjde nebo ne. Dáme si takhle nějaký půlhodinový pokec. Zase jsem rád za vás, za mladý fanoušky. Ale no, teď to bude trošku znít divně, vzhledem k tomu, že já jsem v podstatě taky docela dost mladý. Ovšem, nechtěl bych, aby tam zase byly nějaký pískalevní malí děti. To mě omluvte, ale ono to pak zní docela dost divně. A by se to teda rozhodně nelíbilo. Ale když tak, co se bude dát dělat, že jo? My to s vámi přežijeme. Vy budete šťastný a všechno bude v pohodě. Já doufám, že jsem nepřekročil 15-minutový limit, co se tady koukám na hodinky, no tak to vypadá snad v pohodě. No, tak se... Já jsem to vždycky chtěl říct čau a... No, ne, hele, už prostě čau, naschle, zase příště. Kdy budu něco zajímavého určitě dělat, asi farmu. Nevím, kde bude další díl, hasta la vista.